Srdečně blahopřeji panu Popolskému a panu Atyšovi. Právě jste ukončili základní školu. Pane Millere, vaše ústní zkouška byla mírně řečeno fraška. Prý máte být tento týden propuštěn. Hodně štěstí. I když podle mého soudu s tak malým všeobecným vzděláním představujete veřejné nebezpečí. Zajímalo by mě, proč jste na to vyučování vůbec chodil. Je to jediné místo v Krymu, kde je kakao zadarmo. Děkuji. Za dva týdny jdu taky, brácho. Tak bacha, ti nespadne mejdlo. No opíchej ze mě nějakou děvku, jo? Dej ty pazory dojď. Cinemark uvádí Fuck you, pane učiteli. Provedla s autem. Hustý, ne? To ani nedostanu pusu na přivítanou. A na kolik by mě to přišlo? Hele, tohle si nech pro svý kunčafty. Kde jsou prachy? Zakopaný. Kde? Tady máš souřadnice místa, kam jsem to schovala. Podle mě na školní dvůr nikdo nepáchne. Co je? Nemám na školu moc dobrý vzpomínky. Ty jsi chodil do školy? Jak dlouho? Jsi do osmičky, už ani nevím, byl jsem na kreku. Až budeš mít prachy, dáš mi na nový prsa. Drž klapačku a zatrub, kdyby někdo šel. A na jedno? Na levý? To mám trochu menší, fakt? Můžu si pustit rádio? Ne! Mandy, tady Charlie, tohle není můj mobil. Zlato, můžeš dneska vzít 54 Dance místo mě. Fuck! No. 3 metry k cíli. Děláš si ze mě prdel? Jo, není o co stát, mít tyč mezi půlkama celou věčnost. To jsem já! Předtím to tu nebylo. Bylo tam staveniště. To myslíš vážně? Proč jsi zahrabala ty blbý prachy na staveništi? Myslela jsem, že tam měněj trubky. Naštval ses? No, proč taky? 13 měsíců čekám jenom na tenhle podělaný moment. A co to nějak zvednout? Vzít... Jeřa? Dlužíš mi 2000 euro a 50 za to skoro. Nech toho, Atilo. Nešil. Za týden, dva mám prachy z loupačky. Malej předkrem. Kdyby to trvalo díl. Jasná věc, v klidu. Můžu tu bydlet. Nech se Gina vrátí z lázní. Pak tu výlohu potřebuji. V pohodě? Už máš být převlečená. Sexy uče je na řadě. Tak fofr. A vem si brejle. Hello. Nepotřebuješ doučování?
Prokopu se k těm penězům přes kotelnu. Tunel tak 6-7 metrů. Není to trochu uhozený plán? Do školy jsem sice chodila už dávno, ale myslím, že tam dávají dost bacha, aby si nepustili do sklepa kriminálníka kopat nějaký tunel. Zrovna jim umřel školník. Ty se vyznáš v údržbě, nápojových automatech a tak? Jseš ta nejblbější úča na světě. A nejchlípnější. Co bude to? Přestaň žvanit a radši si vymáčkni další měsíční kráter. Zdravím. Potřebujete něco? Hledám ředitelnu. Jde o to místo? Jo, přesně. Vpravo a pak rovně. Můžete mi trochu posunout ty brýle? Ta nic. Děkuju moc krát. No tak já padám. Naschle. Hodně štěstí. Stručně, paní ředitelko. Jde o 10. B. Ne, paní Leinbachová, teď ne. Ty neřádi mi tam, Ingrid, prosím tě, mám pohovory s uchazeči. Já už toho mám pokrk, Gudrun. No jo, co já s tím nadělám? Vy nevypadáte, že byste uměla vyměnit žárovku. Máte s tím zkušenost? To jste nějaká nafrněná elitní školnice, nebo co? Dělej! Co je? Vrať mi ty 2 eura, musím si dobít mobil. Vyser si oko! Pojeb si mámu, nabal to! Mám si pojebat mámu? Seš úchyl? Tak co ti bude? Oblach přepadení. Odeberte se do jedné místnosti a zamkněte za sebou dveře. Zase někomu ruko v kouli! Karo, zamkneš pak i zevnitř. No co je zase tohle? No tady ten mladej spustil alarm. Paní ředitelko, já to nebyl, přísahám. Máš, Dudku. Předvolám si tvoje rodiče, takže se těš. Paní ředitelko. Jo, paní ředitelko. Asi z toho máte úžasný dojem, co? A, jsou to jen děti. Dobrá, takže jste na řadě a jediný. Tak pojďte dál. Ty kretene! Ještě si na mě otevři hubu a narvu ti tvoji pěst tak hluboko do prdele, že ti vyleze až z krku, bonzáku. Zavřete. Na hajzle! Vaše předměty? Jaký předměty? Který mám rád? Ano, i to. Dělák. Němčina? Jo? Jo. Bezva. Konečně žádný matikář. To se přitom i učí? Nemáte kantory? Proč bych dělala konkurs na výpomocného učitele, ne? Cože, výpomocný? Ano, ano, já vím. Dočasná místa mají vždycky takovouhle pachuť, ale víc než 2 měsíce do konce školního roku vám slíbit nemůžu, pane... Miller, Zeky Miller. Školník se zhroutil, když zametal listí a pořád nemáme nového. Celý můj rozpočet padne na administraci trestních oznámení a na věčné odstraňování grafity. Pak ten požár kabelů ve staré tělocvičně. Pojišťovna se samozřejmě cuká, když řeknete zaměstnanec. Takže si musíme poradit sami. Viděl jste novou tělocvičnu? Navrhla jsem ji sama. Ten architekt byl nemožný. Univerzální klíč dostanu i jako učitel? Kladete divné otázky, pane. Plat? Ten bude v klidu. Nemáte úřednický statut, že? Ne, to ne. Nabízím 2000 euro hrubého. Tak 2200, ale víš, už opravdu jít nemůžu. Nejsme na zámku Sálem. Beru. Dokumentaci mi přinesete až pak a teď se asapísimo mrknem do zborovny. Proč jste mi nezavolali? No, byli jsme nalití. Soura, to teda. Věděla jsi, že nosí pušapku? Tak já jdu, no. Dangere, dej mi oheň. Ale, socko, buď zdvořilá. A sklapni a připal mi. Kde tvoje ségra? Ticho, přijde sem. Lauro, nemůžeš si něco oblézt, když sedíš tady venku?
Lauro, ty mě neslyšíš? Lauro, ty mě neslyšíš? Pusť to. Fuck! Zasněte ty cigarety, ano? Ty v té modrý baseballce mluvím s tebou. Elizabeth, nech je prosím. Chce to čas, než začnou respektovat nový kantor. Ale oni ty cigarety nečípnou. No jo, mají to odkoukaný z domova, co se dá dělat? Tohle není zrovna příkladný postoj, to ti tedy musím říct. Kdo pak je tvůj třídní? Zapomněl jsem. Neslyšel jsi, típni to, žváro. Kvůli vám jako? Ano, promiňte, vy jste kdo? Miller, budu tady na výpomoc. Taky to učíme. Upřímnou soustrast. Mohli bychom se setkat kvůli učitelskému plánu, trochu pokecat. Kvůli čemu, že? Učitelskému plánu. Myslíte učebnímu plánu? No, teď jsem to řekl. Ano, to by se dalo. Nestrkejte se tam. Co dneska? Já mám dnes bohužel třídní schůzku, ale jo, třeba zítra se to nebo hodí. Někdy. Ne. Fajn. Chceš to s cukrem? Nemáš tu pivo? Já pivo nepiju, ale jdu se podívat. Něco, v čem je alkohol? Tak jo. A prádlo. Seko. Může bejt! No tak dělej. Lizzie má návštěvu. Hej, hej. Každopádně... Chtěla jsem původně na katolický dívčí internát, ale pak mi umřela babička. Se ségrou jsme siroci. No a... Úřad péče o dítě nechce Lauru trhat z jejího prostředí. A tak mě napadlo nastoupit na svou starou školu a to je teď trochu jiná. A ty jsi studoval taky? No konečně. Vysvědčení. Chyba tiskárny. Krám. Třídní schůzky jsou to nejhorší na světě. Oni to vážně jsou všechno neskutečně hnusný a sociálové. Jseš doma? Omezená schopnost učení taky nespadne z nebe. Promiňte, je možné, že jste asociální somrák a vychováváte dítě blbě? A jsem zase stloustla, jenom prsa mám furt stejný. Ještě chrní. Trochu přebrala, občas koukni, jestli dejchá, jo? Drama so.
neřvěte mi tak do uší, děkuju. Tebe aspoň zdravím. Tvůj milovník. Nic si nepamatuju. Co ty vlasy? Jak vypadám? No, stejně uhozený jako včera večer, takže klid. To byl podparo. Ahoj. Ahoj. Fuck. No, to teda musela být noc. Elizabeth, jsi jak nadržená pana, prosím tě, nech toho. Klid, jsi v pohodě, jo? Žádnej stres. Nechci být v pohodě, chci zas někoho natrvalo. Tohle mu to vyklop, zaručeně to klapne. Zborovna. Ahoj. Ahoj. Čau, vědče. Co to děláte? Nechte mě. Ani krok. Nikdo mě nezadrží. Lidi, myslete prosím na ekologické stopy, které po sobě na zemi necháváte. Nemůžete pořád všechno jen odhazovat a čekat, až to po vás někdo pozbírá. Pane bože! Bože, paní lékařko! Pane bože! Je v pořádku? Dítě, to jen první patro. Prosím, udělejte to, prosím. Udělejte to. Uškrťte mě. Zavolejte někdo sanitku! Rychle! Rozejděte se do příště, slyšíte? Nedělejte! Schovejte ty mobily! No tak, najte ty mobily! Připravte se na vyučování! Jeremy, Pascale, jděte pryč zpátky! Vraťte se prosím do svých... Koukejte z toho dvora vypadnout, nebo vám zmaluju ty vaše opiercingované držky a nakopu vás, že si nesednete! Už jsem konečně mrtvá. Ne, ne, díky bohu, ne. Sakra. Lizzy, jdi od toho, dokud je čas. Kdo chce dneska učit, musí být šílenec. Jo. Jsou to zrůdy. Všichni. Už si to zase zkusila. Proč mi to děláš? Zavolám ti, ano? Ingrid? Jo. Klinika u Izary, že jo? Ano? Jo. Drž se. Vítám naši novou záchranu, pana učitele Millera. Dobré ráno. Zdravím. No, není to pro naši školu hezký den. Ale odradí nás to? Ne, tak stručně. Kolegyni Leinbachové je moc zle. Ale má dobré šance na uzdravení. V tomhle pololetí už vyučovat nebude, pokud se vůbec k učení ještě někdy vrátí. Takže prvořadý cíl nyní je kompenzovat výpadek naší kolegyně. Kdo si přebere 10. B? Pan Gundlach, skvěle! Ne, ne, chci se zeptat na divadelní kroužek. Ano. Ne. Já tam taky nechci. Jednou jsem tam suplovala přírodňák a bylo to příšerný. Já je měla na 2 týdny a výsledkem jsou popáleniny 2. stupně. V 10. B není nikdo, kdo aspoň jednou nepropadl. Nikdo z nich to nedotáhne do konce. Prostě se s nimi nedá pracovat. Promiňte, ti žáci potřebují vyučování. Tohle mi připadá... Leinbachová to vydržela jen 4 měsíce a to sloužila u Maríny. Výjimečně souhlasím. Máte pravdu. No ale je to hrůza, jak málo pedagogického ducha se zde vznáší. Děkuji. Za málo. Dávám je vám. Jak tomu mám rozumět? Ta třída bude vaše. Hovoří k vám ředitelka. Všichni žáci se okamžitě vrátí do svých tříd. Vyučování pokračuje. Ahoj, Millere. Promiň, můžeš na chviličku? O co jde? Jde o ten včerejšek. Mám teď vyučování. Stručně. Byla jsem na mol. A jestli se z toho chceš, tedy ne, že by to pro mě zas tak moc znamenalo. Co to je? Chtěla bych, aby z toho ani jeden z nás nic nevyvozoval. Bude to těžký, ale zkusím zapomenout. Ale jo, dobře, já jen. Jsme teď kolegové a mohlo by nám to zasahovat do práce. Super, takže půjdeme učit. Tahle škola je blázinec. Skleroza. Tak zatím. Pane bože. Oh, pardon.
přestaňte šaškovat. Hele, Peter Parker, skoč do kabinetu pro televizi. Jmenuji se Miller a jestli nechcete mít problém, držte klapačky. Jsem tu dočasně. Kdo mě bude srát, tak ten ať se připraví, že mu snížím známku. Je vám to jasný? No jo. Hele, žíravino, slyšíš mě? Podej mi sešit. Nežer, buďte, chceš umřít jako pana? Tak. Teď udělejte seznam, každý tam napíše svůj oblíbený film. A pak se laskavě postarejte, ať je na každou hodinu po ruce DVD. Můžeme i VHSky? Jestli film není na DVD, tak stojí za prd. Nemám náladu na kraviny z černobílý sbírky vašich náckovských dědečků. Ten je hodně myslíš, hodně. Že mi to tak sluší? Pokaž mi, já nevím, asi si nechám chtěla odlevit. Dobré ráno, jmenuji se Šnábl Štetová. Ošklivý káče! To má být pes. Posaďte se, prosím! Dobře. Stalo se opravdu plno věcí. Ale bylo by od vás hezké. Ale kolik ti vůbec je? 12 nebo víc? Co takhle mi vykat? Nezdá se ti to lepší? Co takhle vyhulit mi ho? Taky dobrý, ne? No. Tak, dobře. Mnozí z vás si jistě kladou otázku, proč to paní Leinbachová udělala. Ne. A o tom si dnes popovídáme. Mám k tomu text od Herberta Freudenbergera. Zeynep, vrať mi můj lak na nechty a dělej. Hele, neřvi na mě. No tady řve, sklap mě zobák, jo, naval mi ten lak. Jo, fuck you. Ber. Ta má vychování, co? Za to ty. Za každé slovo na F teď dá každý 1 euro do téhle žabičky. Čím už jsme začínali? Tak rozlejte ty texty a potom si povíme něco o tom, jaký je syndrom vyhoření prej. Jakže se to jmenuješ? Mohla bys nám to napsat? Jasně, rozumím, jste vynalézavý. To se povedlo. Krejte se, bacha! Mluvčího třídy. Kdo všechno chce být mluvčím? Nestrpím žádný šplhouny. Všem snižuju o stupeň známku. Malujte si, než bude televize. Můžeme i tuší? Udělej si třeba piercing, mě je to fuk. A smíme i bělobouzinkovou? A? Správně ji nesmíme používat. Tak ji zahoď, no. Někdo chuť podělit se mnou o třídnictví v 10. B. Mluvte jasně, paní kolegyně, kňourání neslyším. Já jenom, že jsou jen tak trochu, protože oni jste jsou... Jste přitažená už teď? Jo, tak tamhle jsou dveře. Nemám náladu na to, aby mi tu půlka zborovny skákala z okna, jenom protože jim došlo, co tohle povolání obnáší. Dobře. Co je? Co se stalo? Nic. Akorát jsem jim jenom prosral. Co?
se k malým věcům. Víc. Věděla jsi, že se teď vyrábějí neprůstřelný vesty pro učitele? Takový lehký, neváží to moc. Lizzy, nejde tiskárna. Musíš vydat ten kabel a za to strčit zpátky. Říkala jsi, že jsi měla u státnic průměr 1,5 a tady máš 1,0. To je nenormální, jaký ty jsi šprt. Ale, Karo, proč si tiskneš moje vysvědčení? V pondělí tady byl Miller. Hajzl. Ten strom, co se za ním schováváš, je bohužel moc tenkej. Ty jsi mi ukradl vysvědčení. Předávkovala se skřídou. Zůstalo v tiskárně. Měl jsem nějaký problémy na fakultě a tu práci potřebuji. To je krádež a podvod. A sexuálně si mě využil. Dal jsem ti do toho čaje z plevelu pár KO kapek. Tebe bych se nedotkal ani dvoumetrovou tyčí, nemusíš se bát. Jak prosím? Víš, co ty seš? Seš grázl a podvodník. Je to trestný. Zavolám policii. Lehčí, než se zdá. Koukej mě pustit. Včelko Májo, zachumlej se napřed na jednu noc do svých plyšáků a přemýšlej, jakou máš cenu. Já se nedám, Zeky Miller. Řekla jsi, já ti nedám? To bych nechtěl ani v narkóze. Co si tam píšeš? Co je ti do toho? Uvidíme, co tomu řekne ředitelka. No, chceš prachy, šnábl štetová? Chci jen zpátky svoji sedmou třídu a... Cože? Proč vyměnit? Mám totiž výcvik urovnávače sporu. A to... To... Školení pro socioagresivní mládež. Jo, přesně to. Všechno jsem tak hezky naplánovala, jsem dost narada, že to musím převorávat. Taky mě zprvu naštvalo, že mě pan Miller chce ochudit o takovou výzvu, ale pak jsem si řekla, přece ty mladé nepřipravíme o jejich nejlepší šanci. Učitelé na záskok jsou většinou docela drsňáci, co? Drž se, jo. Ta, ty blbý fakani mi akorát tak můžou. Myslíš si, že mi to tak se držíš?
Budu zastupovat paní Šnáborštetovou. Jmenuji se Miller a jsem tady jenom dočasně. Jestli jste záskok, tak tady moc dlouho nevydržíte. Brzo vypadnete. Ty mě moc neser. Máš první kuli. Kde je třídnice? Ve skříni. Měl bych začít brečet? Jo. Parchaňci. Který jste který, zmetci? Chantal Ackermannová? Musí teď zakouřit, než někomu z vás rozbiju držku. Pane Millere? Je vyučován. Kam to jedete? No, asi se domů převlíct. Přijďte prosím do ředitelny. Neřekla jste mi, že jsou to asociálové. Jak prosím? To je nekorektní slovo. Jsou to mladiství z vrstev ignorujících vzdělání. Poslyšte. Chci po vás, abyste tu třídu dostal pod kontrolu. Každou chvíli se může objevit inspekce a rozdávat trestné body. Běžte se převléct, ale je to výjimečně. Díky. Hey baby, won't you look my way? I can be your new addiction. Hey baby, what you gotta say? All you're giving me is fiction. Kde jsou všichni? Asi dole, ne? Maj to na háku. Vyučování už začalo! Co otravuje? Dědek idiotský, ten to tady... Ježiš, to mě teče krev! To je od Pimky, vykreténe! To z toho nikdy nepustí! Do třídy a poprém! Nezapomněl jsi tam ruksák? A hezky všichni nahoru! Tímhle jsme si vyjasnili, kdo tu velí. Napříště se zvednete ze židle jen když zazvoní a budete dostávat úkoly. Nikdy jsme žádný úkoly nedostávali. No to ti kašlu, moje starost je to, co děláš ve škole. Teď na rovinu, vy odsaď za pár týdnů vypadnete a já chci mít pokoj. Jste třída odpadlíků, ve sboru mě vás nikdo nemá rád. Můžu si s váma dělat, co se mi zachce. Je jim to fuk.
Tak seďte a držte hubu, dokud neskončí hodina. Pardon. Neměl bys křídu? Je u tabule. Tvá žákyně pláče. Chantal! No? Breč tišejc. Poslyš, tobě je to úplně jedno? Co jako? Že tě respektuju. Nechceš jít dělat bramborový razítka? Tvůj přístup je naprosto nepedagogický. Vypadají traumatizovaně. A co to mají na obličejích? Vyráběli si jmenovky a zmazali se. A ty si dej vody jest a neuč mě učit. Umím si spočítat, co to s těmi dětmi udělá. A jak? Odečteš pravítko, co si spolkla a připočteš Facebook? Smějte se svým vtipům, jo? Potřebuješ psychiatra, viď? Promiň, to jsem přehnala. No? Říkal jsem ti, že až se vrátí stará, budu to separé potřebovat. A kam mám jít? Je to jen otázka času, než po tobě Poldové vystartuju. Nechci v tom lítat s tebou. Tohle je seriózní podnik. Teď máš přece na půdě laborku na tripy, ne? Právě. Takže musím být opatrný. I got my elbow on the windowsill, hand on my face, looking out to the world. A lot of questions lay awake in my brain, and I'm still trying to suss out what I'ma say. And if I do speak, my máš budoucnost, my máme plán. Why is it that when some guy makes it out of hood life, they're like, no, we can't let you. And now five older baby girls then compensate them like they the victim is so wrong. And expect us working people to fund your wages for you to uphold the law, which is what exactly that I really need to know. So then I'll stare out of my window. Oh, oh. Lauro, musíš pořád nosit košile po tátovi. Tati může být fukne. Je tolik věcí, které se v tom věku dají nosit. Karo, tak řekni něco. Víš, Elizabeth, už si připadám jak lesbická adoptivní matka, jak mě do toho pořád taháš. Už toho mám dost. Vidím, už máš druhou sklenici. Mm-hmm. Jo, a to jsme se ještě nevdali. Někdo je na zahradě. Přines pepřák. Jdi pro pepřák. Lauro, zapni se v pokoji, Dostojevský. Ten pes je úplně k něčemu. Jak to držíš? Zapomněla si, co nám říkali v kurzu sebeobrany. A ty kochni! My to nechceme! Lajita nemá žádný smysl, dokud nejsme v následování. A kdo by znásilňoval zrovna vás, kruci? Seky? Ty jsi tady chtěl spát? Ne. Je to děsnej hajzlík, Karo, to mi fakt věř. Mně se zdá, milej. Navíc je sexy a umí upravit milion věcí. Ten blbej dům je velký dost. Ten blbej dům byl pro tebe zatím dobrý. Kdo to platí jenom 50 euro? Tak vidíš, on bude platit 250 a konečně si koupíš kontaktní čočky, ty Harry Potter. V brejlích vypadáš děsně, říkám ti to pořád. Máš už kluka? Bacháť, nedopadneš jako ségra. To snad, cože? Lauro, jdi nahoru. Jednu noc. Po vlaky nemám. Jenom to dojím. Aspoň na 2 týdny, prosím. Máš prošlý emise. Zaplatím ti, neboj se. Vážně nemám kam jít. Vůbec tě neznám. Co když nám něco uděláš? No, bydlet u tebe to budu spíš já, ta oběť. Dobrý den, paní Dobrej. Učitelko. Ahoj. Můžeme? Teď ne. Jo. Odprejskni. Je to kvůli škole. Na tom netu jsem našla jenom Jurský park 1, ale na tom seznamu je, že mám přinést 2, je to problém. Na netu? A na seznamu.
ta zájmena jsou zbytečná. Co do toho žvaníte, takže pane učitel. Jurský park jsme viděli už i jako parodii. Jenomže to mělo hafo lidí do účko. Tak dobře, ale jdi dál, smrdí z tebe Calvin Klein. Smyslný, že jo? No tak tu 2 týdny zůstat. Fakt? Když budeš vyučovat pořádně a postaráš se, aby se zlepšili. Ale řekni mi jak. Dělej, co máš. Jestli nechceš, nemusíš. Taky můžu ředitelce říct, jak se ve třídě chováš. Pane učiteli! Dobrej. Rozměníš mi? Jak asi. Můžete mi odsaď pomoct? Nemohl byste toho nechat? Docela to bolí. Dej mi E20. Víc vpravo. Tak dělej. Jo. Není zač. Vy jste učitel? Jo, ale jenom na záskok. Tohle je teda ten blbec. Au! Potřebuješ další nábytek? Smula, nic nemám. Na, plány a četba. Jak asi mám donutit takovýhle retardy číst? Víš co, zkus? Vezmi do kleští Chantal a Dangera, když zmáčkneš vůdce, ostatní skrotnou. Potřebuješ ještě něco? Karo! Co je? Pojď už, chtěla jsi mi ještě... Co je? No ty regály. Jo. Takový plechy. Držení zbraní, drogy, vandalismus, vůdcové. Hajzlíci mrňaví. Věděla jsi, že včely provádějí fotosyntézu? Páni, já jsem se snad ocitla ve zvláštní škole. Vem si na to talíř. To je dobrý. Mám ještě práci, spěchám. Jo, kam jdeš? Do klubu. Aha, dá se tam tancovat nebo jenom duněj decibely? Je to tvá věc, jak se vypořádáš s přípravou na vyučování. Ne. Co ho pořád tak ulisně počumuješ? Nemusíš na mě žárlit, je pro mě moc malej. Kdybych mu ho chtěla vyholit, musím si vyhrabat dělík. Nic od něj nechci. Ty, když už je jednou uvnitř, tak už to pak nebolí. Ten by ti to udělal jako pámu. Mimochodem, zapsala jsem ho jako doprovod na plavání. Ne, Karo! Co děláš? Hele! Já od něj nic nechci. Že ne? Danieli, neskákat z kraje bazén. Tak jo. Jo, moc tichý. Kdo zapomněl plavky nebo má od doktora potvrzení na ženské problémy? Tak, 2 kolečka, prosím. Tak co tu mám dělat? Teda, nejdřív ze všeho tipni tu cigaretu. A pak... hlídej, ať se nikdo neutopí. Moc vtipný! To je nádhera! Ty mokrý vlasy vám slušej, pančelko! Musíš sportovat, tak pláv 10 bazénů, dřív z vody neles. A to falešnou omluvenku si akorát můžeš strčit za kovu. Vy taky, doplavej. Jste fašista, já vás nenávidím. Pane Millere, musí
vám poděkovat. Opravdu. Před nima, jo? A za co? No, přiměl jste je pracovat. V pohodě. Hrabeči! No, chop se toho. Hele! Mám ti schladit hlavu. Kreténe! Řekže po ní jedu. No a? No co, teď je děsně hnusná. Koukejte mě pustit, vy kurvo. Danieli, kurva je substantivum rodu ženského. Už se koukej vzpamatovat. Nechte mě, kurva, bejte hova do blbí. Slyšel jsem tvoji omluvu. Hajzle, hajzle! Vy jste učitel? Jo, proč? Jen vedle šak. Omlouvám se, pardon. Ty jsi použil tělesný trest? To řeknu tátovi. Mám je přece dostat pod kontrolu, ne? Ale ne násilí. Odrazí se to i v chování mimo školu. Danieli. Já bych radši vylez. Myslím, že se strachy počůral. Myslela jsem, že si na to spolu sedneme a probereme... jak se to s Danielem mohlo přihodit. Jo, ano. Takže zatím jste to trestní oznámení. V pořádku. Já? Ne, já to nebyla. On chce tebe. Cože mě? Kruci. Miller. Aha. Jo, dobře. Jo. Tak jo. Zdar. Chce rodičovský gremium? Ne, Daniel prejmívá roupy a ať mu klidně sem tam jednu vrazím, jiný způsob, jak ho srovnat není. Měli bychom vymyslet něco, aby se ten chudák dostal ze začarovaného kruhu. Snad ještě není pozdě. Znám jednoho Etiopana, který... Tak se rad s etiopským expertem. Je šéf restaurace, mám hlad. Etiopský? Musí polívka a rejžovej puding? Já chci maso. Takovéhle přední sklo je podle techničáku přípustné. S Danielem se musíš promluvit, mám o něj starost. Když tě popsali své sny do časového pouzdra, které každý ročník zakopává na školním dvoře, a všimla jsem si nepěkných věcí. Daniel a Burak chtějí být zločinci. Myslíš jenom na práci? Neseme zodpovědnost. Jsou to přece cizí děti. Chutná vám? Ano, jo, díky. Pedagog musí mít zodpovědnost a profesní čest. Už tak si všichni myslí, že kantoři jsou laxní. Přisahala jsem si, že budu jiná, a i když jsou strašné, jsou to pořád děti. Promiňte, nemohla byste přejít na jinou tyč, jestli vám to nevadí? No jo. Fakt věříš, že v každém z nich je křehká květinka a tyhle keci? Ti, kteří se nenaučili věřit sami sobě, nepoznají, co je správné a co není. Když jim to neukážem, tak skončí ve vězení, nebo co já vím. Tak, to máme jednoho stopořence a jednu bobrolízu. Neupejpej se do toho. To je penis. Hele, takhle nikoho nezbalíš, fakt. Všichni si myslí, že seš mega upjatá. Vem toho ptáka do pusy. Jak zvládat žáky? Profesionální řešení narušování vyučování, kázeňské konflikty, CD4. Nepodceňovat takzvané učení hrou. Mladiství při skupinovém zážitku ventilují své agrese. Toto cvičení s hereckými rolemi se doporučuje zejména k nepřímému prověření poruch sociálního chování a sníženého sebehodnocení. No, hajzlo,
Krucifix! Problémoví adolescenti zde mohou dát volný průchod svým emocím a skrze herní situace sami reflektovat své nepřiměřené chování. Plyn? Jaký cvičení, já o žádný nestojím. Nedělej ksichty, nebo ti jednu fláknu. Takže jsem teď její muž, jo? Potlesk, potlesk, on to pochopil. Drž hubu, začni. No počkej, přece se musím napřed vcítit do role. Mám tak překrásný byt, drahý, díky, v práci dobrý. Zavři hubu, mám hlad. Jak to se mnou mluvíš, teď jsme novomanželé. Vzal jsem si tě proto, abych vždycky dostal najíst, když předtím celý den píchám děvky. Tak ty celý den pícháš děvky, jo? Nevzal jsi mě kvůli mý vizáži, čmoude? Nešmatej na mě. Vole, jsi blbej? Přehání to, že jo, pane Miller. Kdo je ten pan Miller? Šukáš s nějakým Němcem nebo co? Ukaž mi mobil. Dej to sem, to do té hry nepatří. Hubu drž, uklid a pak mi ho přijď vyhulit. Vrať mi ten mobil, ty úchyle. Zbláznili jste se. Řekl jsem žádný bytí, nebuďte agresivní. Dej to sem, ty hovado. Tak jo. Danieli, myslím, že jsi to sehrál bezvadně. Neuvažoval jsi nikdy o dramatickém kroužku? Ano, tam přece taky hrají mladí pro mladé a možná by se z toho pro tebe vyklubal koníček, kde by ses mohl vyřádit, užít si trochu legrace. Nikdy. Už tak jsem ve škole 3-4 dny v týdnu. Jaký máš problém? Sere ho to tu. Bacha na výrazy, vodebile. Neříkej, že fakt chcete, aby z vás byli díleři nebo smradlaví smažky. Jo, chcem. Radši brát podporu, než se učit kraviny. Tak do třídy vyučování pokračuje. Blbej nápad, promiň. Ty vole, pojď do toho, hodilo by to rovnej 20 ptáců pro každýho. Jde o transport peněz. Bráchanec se sleduje už takových dobrých 6 týdnů. Ne, dělám na něčem svým. Jenom bys řídil únikový auto, nic víc, Zeky. Vole, teď tě zrovna pustili, najdi si pořádnou práci. Nějakej spruzelej, chceš ho vyholit? Ne, nech mě. Co je? Ty jsi byl u Mandy? Jseš s ní poslední dobou víc než se mnou? Nebyl jsem u Mandy, nemám prostě náladu. Ta knihomolka, viď? Nech mě na pokoj. Vyhulíš ho mě? Sorry. Elizabeth Schnabelstetová? Dobrý den. Moc pochybuji, že tohle funguje a že někdo zorganizuje, abychom tato časová pouzdra zase někdy vykopali. V zásadě je mi také nepříjemné, že by si to eventuálně mohli přečíst cizí lidé. Ale chtěla bych, abych už nebyla tak tlustá a abych dostala milostný dopis s možnostmi ano, ne, snad. Vím, je to pošetilé. A chci se stát učitelkou, je to jediné povolání, kde budu moci mít děti, aniž bych stloustla. A chci najít přítele, chytrého a čestného, jako je Karsten z 9. B. Elizabeth Schnabelstetová, 8. A. Jak to, že já nikdy žádnej pohár nedostal? To musím vyhrát olympiádu s podělaný matiky? Nebo ten uhozený turnaj v badmintonu? Poprvé jsem měl pocit, že mě ulice oloupila o dětství. Ulice a moje třídní Ešmillerová, kráva. Každý ví, že si ukradl třídní pokladnič. U tebe prostě nikdy nic nebude. Určitě to nebyla poslední pěstounská rodina, která se tě bude chtít zase zbavit, Zeky Millere.
už je konec. Do mušle. Jo, jo. Máš něco i na zadku? Hajsl. No. Kolik jsi vypil, že jsi s ničeho nevšim? Dvě piva. Jo. Fuck. To při hodině neříkej. Jsi v pořádku? Nechtěl bys muset vypadnout. Máš na ránu, že dostanu padáka a ty zase zpátky desátou B, viď? Netvař se, že máš o mě strach. Přeskočilo ti? Ty mi vyčítáš, že se o tebe nezajímám, jo? No. Je mi fakt líto, že máš deprese, ale... Já vůbec nejsem učitel. Nespochybňuj prosím hned úplně všechno. Halo! Tví žáci jsou problémoví, ale jednou ses pro tohle povolání rozhodl, tak mě musíš vytrvat. Radši běž domů, vypadáš jako feťa. Až se sebereš, zamysli se nad tím, jak ze svého zaměstnání uděláš povolání. Máš potenciál. Máš k žákům blízko. I co se týče konzumace drog. To víčko máš nalíčený pěkně. To se tedy musí Chantal nechat. Žiletkama. Viděla jsem to jenom v televizi. Nadělá to v koupelně hrozný svinčík. Všude je pak spousta krve. Tak to teda zkusíme s igelitovým pytlíkem. Pořádně přimáčknou. Tohle to je metoda absolutně na nic. Radši prášky. Někdo tam je! Proč to máš na hlavě? Jen tak? Děláme nový fotky na Facebook, víš? Holka, holka, máš mě zavolat? A ty taky? Chtěli jste se zabít? Neříkejte to rodičům. Moc vás prosím. Chtěli jsme to zatím jenom zkusit. Jestli to uděláme, tak spolu. Já to nechtěla. Ty jsi mě do toho zatáhla. Říkala jsi, že si připadáš hnusná. Jo, ale ty jsi začala žvanit o sebevraždě, protože miluješ Daniela. Majke, ty jsi taková kráva. Kluci na vás kašlou, ale nevidím důvod, proč se kvůli tomu zabije. Napsala bych to všechno do dopisu na rozloučenou. A Daniel by mi pak přišel na pohřeb a řekl by, že ke mně odjakživa něco cítil a že byl slepej, když si mě nevšimnul. Tak nebuď jako čekatelka na operaci pro změnu pohlaví. Vůbec nejsi ošklivá. Ale jo. Čím kam jedeme, krádne benzín. Čau, holky. Ahoj. Charlie, uděláš s ní něco? Ale plastiky tady neprovádíme. Nemá smysl pro humor. To mají v rodině. No, tohle trochu zvedne. Shailo, přines mi šminky, jo? Ještě tkáví, jak tě vylepšit. Dáš si panáka nebo lajnu? Ne, díky. Ne, ten kufřík. Ten velký. Tak mladoutka. Asi ježí. Je, jo. Nejsem trapná. Get some.
sluší, co dneska? Co se tlemíš? Dangere, Chantal! Pojďte sem! Co zase chce? Co prudí? Jděte tam. Svině mrňavá. Co je, pane učitel? Něco ti dlužím. A co? Pořádnej make-up. Pane učitel! Dangere! Jo? Víš, že mi tvůj táta řekl, abych ti sem tam jednu vrazil? Ale to přece neuděláte, že ne? Když se postaráš, aby byla včas doma, tak ne. Co to je? Zahulit si může? Vy jste fakt hajzel! Teda tohle už je přes čáru, jste naprostej magor. Drž hubu. Ráno přesně, jinak průser. Fakt. Jo. Ty kriple, tak ty mu ještě polezeš do zadku, jo? Volal mýmu tátovi nebo tvýmu, to co? To je mi ukradený. Ha, ty teda vypadáš, fakt trapárna. Drž pisk, vole. Co to vůbec je? Doufám, že není nějaký hovno. Cože? Ráno přesně? Kytka, já z ní zeším. Pane Millere, moment. Musíme rozebrat úroveň zvládání učiva v 10. B. Výsledek už se dá očekávat. Třída se nachází v naprostém intelektuálním váku. Vysvětlete jim, prosím, a nešetřete je, že mají poslední příležitost se zmátořit. No, to je blbá. Paní ředitelko? No? Kde jsou ty lejstra, když chci podniknout učební výlet? Co? Učitelský výlet. Co? Naučný. Exkurzi? Jo. Kam to jako jede? Do Fantasylandu. Jenom ne zase koncentrák. Sklapněte! Chantal, uděláš zápis. Ale ne! Dneska jsme byli na výletě. Napřed jsme navštívili jednoho známého pana učitele Millera, co je na své pomocné odvykačce. Dlouho jsme se neviděli. Takže, někdo z vás se vytahoval, že bude drogovým bosem, abyste viděli, jak vypadá závislost. Tenhle ujíždí na heroinu. Jak dlouho jste byl drogově závislý? To vám nemůžu říct, protože si mi smažil mozek, viď? Pořád zvracel a Zeynep taky málem zvracela. No, kdo chce ještě být drogovej bos? Teď už ne, co? Potom jsme šli k rodičům jedné přítelkyně pana učitele, aby Daniel viděl, jak se žije na podpoře. Kdo to zase je? Ta přítelkyně je Šlapka. Čau, Zeky, zase zpátky. Tak ani se chtějí na něco zeptat. Můžeme dál? Udo, obleč si něco, jsou tu děti. Čiko. Ty, Chantal, to je tvoje máma. Jseš vadnej, vole. Co, Udo, dobrý? Musí. A ty? Jde to. Moc spí. Drahoušci, nepokažte si život. Moje dcera je prostitutka, no a my jsme na ní závislí. Je to špatný. Pes sere, Udo. Mě nechutí. Je to fuk. Ta Šlapka má taky bratra, jmenuje se Rony. Rony ještě vyspával, poněvadž pije moc alkoholu. Je to nácek a ti hodně ponocují. Proto jsme nechtěli, aby ho pan učitel budil. Ne. Prosím, nebuďte ho, prosím. Burak by se rád vyhnul prvnímu kontaktu s nacistou. Ale to bys musel do dramaťáku. No tak jo. Jo, tak jo. Ale na tu bradavku mu nešajte. Bylo to zajímavé. Pan učitel Miller má moc divné přátele. Potom jsme všichni dostali kebab. Bylo to lepší než s panem učitelem Gundlachem v muzeu. Tam byla jenom spousta vycpaných zvířat. Co je? Červená! Barvy se teprve učej! Magor. Magor! Takže přemýšlejte, čím chcete jednou bejt. Úkol si vymyslete sami. Pohyb. Hele, dej mi cígo. To ne, pane učitel. Byl bejzvyk, co? Nesmysl, jo. Ještě k tomu testu, co jste dělali. No? Byla s nejlepší. Možná dokonce jednu třídu přeskočíš. Ale teď já mám přece samý špatný známky. Protože jsi málo vytížená. To u nadaných bejvá, budeš mít speciální plán, možná odmaturuješ. Už v 17 letech. Fakt jo? Ale nenech se druhejma táhnout dolů a pusť se do toho. Sama za sebe. Já tě táhnu dolů? Ne,
Vážně? Neděláte si srandu? Koukněte, jak se třesu. Chantal, i se mnou to cvičí. Někoho jako ty člověk potká jednou za 10 let. Bože můj, nebudu muset dělat pokladní. Kdo je to tam dole? Základka trochu valcuje mentály. Nevypadají opožděnějc než vy. Ale jsou. No jo, šprti, mladí vědci a tak. Tak jim pomozte. Proč? Možná sama budeš brzo šprt. A možná, že tohle jsou jediný chlapy, který tě budou chtít. Až vystuduješ chemii, budeš mít flekatou pracovní zástěru a mastný vlasy. A vy mi teda dáváte, pane učitel. Tak jdem boxovat. Chantal, mně se vlastně ani prát moc nechce. No, takhle. Ale pusťte je, jo. Jsi z Gimplu, tak se povyšuješ. Chodí do mý školy, takže je nech být. Hele, co řekla? Hele, má nůž, bacha. Bojíš se? Ale pustí, jestli se k ním ještě jednou přiblížíš, tak tě upiknu ty tvý nastavený vlasy, krávo. Prosím tě, ty stále majlant. Koukej, vypadnou. Ty táhni taky, no padej. Jsi dobrý. Tak vypadněte. Ček. Hele, šprti, poděkujte. Federace je vám neskonale vděčná, díky. Jo, jo, dobrý, já jsem taky inteligent, tak proto. Ty jsi od mladých vědců, viď? To jsem. A prosím tě, mohla by se k vám někdy přijít kouknout? Totiž jsem prej ve výuce patrně trochu nevytížená nebo takovýho něco. Co řešit? Nevím. Nechci být takhle ošklivá. Tak jo, ale musíš mít antistatický oblek. Jasně. Čem to mluvím? To není ten závěrečný test, co jsem ti zadala. Jen jsem připsal pár otázek. Vyprávěj v ich formě, jak se podle tebe cítí dinosaurus, když si všimne, že je elektrický plot vypnutý? Dneska zas byla koza. Pořád jenom koza. Přitom je vůbec nemusím. Ptám se, co je za tím velkým plotem. Prý se tam nachází svoboda, ale kdo jí chce dosáhnout, ten zemře. Rozhodla jsem se to vyzkoušet a opatrně jsem sáhla na plot. Úžasný. Nebolelo to a prvně jsem pocítila naději. Napsala to krásně. Co jsi s nima provedl? Mluvil na ně. V pátek je projekt Ochrana přírody. Napadlo mě, že bys je mohl vzít na ekofarmu. Potom toužím snad od jak živa. Nechtěl bys doprovod? Ach, Romeo, své jméno zapři, zasvěť se mě a přestanu být Capuletová. Proč teď Romea zkouší hrát zrovna Daniel? Ostatní role jsou na prd. Pokračujte! Ale já to tak. Jo, to je v pořádku. Julie, beru tě za slovo! Nazví mě svým a budu zas pokřtěn! Už nechci víc být Romem! Proč na ní kdo tak křičí? Je trochu agresivní. Že do mých tajů takhle vpadáš. Jménem ti říct nedokážu, kdože jsem! Mé jméno se mi protiví, že tobě, nejdražší světice, je proti mysli. Mít je tu napsané, já bych je rozstřihl. Z toho slov jsem musím ještě... to přerušit, to se nedá vydržet. Ale teď přijde balkónová scéna. No a ta výprava je nemožná, vypadá to jak na obrazovce, co se vždycky přepne, když se na ní omylem sáhne. Mluví se tam francouzsky. Myslíš kanál Arte? Jo, přesně. Kdo to má chápat? Na co vůbec je tahle divná toporná řeč? Bože, to je Shakespeare! Ten je tak 4000 let po smrti. Proč se to nepřeloží do normální řeči? Na vašem místě bych se cítil trapně, kolego. Škoda prachu za vstupný. Jste fakt mimo mísu. Za tohle pubertáckýho Oscara nedostanete. Tohle si nemusím nechat líbit. Dělám to už 24 let od sjednocení. A vždycky to bylo vynikající. Leda pro starobinec. Poslouchejte, víte co? Chopte se toho sám. No tak prosím, klidně se ujměte režie. Arrivederci, Verona. Ale to by... Já odcházím. Smím taky? Ne. Bezva, teď to tady povede kdo? A o co v tom vůbec jde? Já znám jenom porno verzi. Vezmou se? Zemřou. No, aspoň že tak. Co ty vůbec hraješ? Chůvu. A ta tam jako dělá co? To je důležitá role. Skvělá. Danieli, řekni, jak bys to řekl ty.
Julie, ty čičo chci šukat. No tak, vyval kozy. Přepíšeme to, to bude hustý. Celý žhavý. Vážení, hodnocení jede online. Je to online. Oh, tak jen zachovat klid. Nejvíc sexy? Já. Ano. Paní ředitelka? No? Největší noční můra. Aleron, já ti říkala, že si ten titul zopakuju. Kdo je nejvíc cool? Pan Miller. A nejrostomilejší učitel? Pan Miller. A z žen je to... Já. To je překvapení. Blahopřeju ti. Připijeme si na to? Musím si ještě jít pro zpětný projektor. Tak dělej. Smím k tomu něco říct. Přece tady nebudeš brečet kvůli žákovskému hodnocení. Právě kvůli tomu. Myslíš, že mě někdy něčím zvolili? Jsem pro ně nula. Ani nejoblíbenější, ani nejhezčí, ani nejusměvavější. Nic. Nebyla jsem ani nejpřísnější, ani nejsprostší. Jsem vzduch. Je to fuk, jestli se jim zamlouváš. Tak to teda není. Je to kompliment, je to jediné ohodnocení, které vážně platí. Platí, co si myslí žáci. Působíš děsně komicky. Jsem vtipná, myslíš? Taková kategorie není. Nemůžeš s nima promluvit. Budu mít hospitaci v Bčku, protože u mě má půlka třídy příušnice. Řidě mi zatne tipec. Odečte se mi to ze závěreční známky, když to spackám. Zkusím je vydírat. Ne. Já chci, aby mě respektovali dobrovolně. Tipec už se neříká. A carpe diem ještě, jo? Slečno, Šnábelštetová s vámi chce ve výtvarce udělat holtrain. Já nevím, co je holtrain. Když posprejuješ celý vlak. Celý vlak? Ale to je právně problematické. Právě proto je to baví. Takový nádherný nový vlak. Pardon, my tu máme hodinu. Ne? Tohle je náš vlak. Mohla bych zavolat policii, ale byla bych moc ráda, kdybyste šli o kolej dál. Chci s tím být brzy hotová. Nejsme tu pro legraci. Dobrá, styl Instagram. Díky. Tak mrkneme na vaše obrázky a společně je vyhodnotíme? Cvek, ne? Svagety s kečupem. No, angličtina ti moc nejde. Jakou známku by si zdal Buraku? Samo sebou za jedna, ne? No, já bych řekla, že... Kurva, poudové, zmizte!
asi už si někdy před policií utíkal, nemám pravdu? Jednou jsem ukradl CDčko. To patří mezi tříděný odpad, ne? Hele, co poděkovat, že jsem ti vylepšil imidž. To bylo těsně, pane učitel, že? Málem byl učitelský sex. Jak je, fajn. Takže na učitelskou zkoušku, jo? Ano, ano, přesně tak. Cool. Dobré ráno. Přinesla jsem vám dva obrázky a chtěla bych s vámi mluvit o tom, jakou mají souvislost se Schillerovými loutkřínky. Mohu si napřed zapnout projektor? Gratuluji vám, dobré. Takže ku podivu přece jen máte něco jako schopnost prosadit se. Bezva. Fajn. Děkuju. Proč jste byli teď tak hodní? Protože se k sobě úžasně hodíte, vy a pan Miller. Dejte se dohromady, to bude boží. Chantal, není hned všechno boží. No, taky jste teď o moc krásnější. Jak nosíte vlasy rozpuštěný a pěkný je to. No, buďte rádi, že soukromí a zdvořilost nejsou vyučovací předměty. A teď padejte na dvůr. Chantal, laskavě si nezapaluj v budově, ano? Jasně. Ne, paní učitelko, on jí snad chce zastřelit. To jsou pohlavní hormony. Lamy tady na páření nemají náladu. Je tu na ně zima. Myslela jsem, že to je ekofarma. Tenhle biologický aspekt moc nechápu. Dobrá, půjdeme ke králíku. Můžete si je hned nakreslit, ano? To je ale hnus. Hele, napálíme to do Chantal, jo? Jele. Hele, Chantal! Nech toho ty kriple, ne! Tyjo, to jste měla v zadnici. Já jsem chtěl trefit Chantal. Zeky, kde vězíš? Za prvé je nestydatost, že mě se svou třídou necháš samotnou a za druhé mi dali injekci... Hormon pro lamy. S nějakým pohlavním hormonem pro sudokopitníky a potřebu jít na lékařský ošetření. Nic by se nemělo stát. V Ázii to používají i jako stimulační drogu. V Pandoře, že jo? Pane bože, jaká Pandora? Co to zase žvaníš? Co budu dělat? Pandora je přece v Ázii. Žádná Pandora neexistuje, Danieli. A proč byla na 3D, he? Nic. Nic. A mám žízeň. Co se sní? Jsem ta nejmilnější úžan na světě. Doufám, že mi nenaroste krst. To nezvládnu. Ráno se budu všude holit. Na zádech. Na zad, za. Sklidni hormon. Ten pes se vyválil někde v hnoji, co to děláš? Myško, nech mě spát, zlatíčko. Hraj si se Zekim, jo? Dneska přijdou z péče o mládež kvůli opatrovnictví. No a? Dostojevský, pust mě dovnitř. Bez tak to viděj skepticky, jako teenager měla deprese, byla s tím na léčení. To jsem byla moc smutná. Teenageři jsou vždycky smutní. Nikdo je nemá rád. Tobě je začalo hrabat? Žízeň! Díky, ségra!
Teď mě najdi do děcáku, nebo co? Dobrou! Proboha, pane Millere. To zvládnete, já jsem Zeky. Oh, Izolda. Takové pěkné jméno, tady to vaše. Jste z Blízkého východu? Jo, jo, ale nebojte, já nestřílím. Dobrý den, paní Šnábl-Štetová. Váš přítel mi právě řekl, že vás porazilo auto, tak se k nám přisedněte. Už je ti líp? Ano, já vlastně jsem chtěla... Tak, kdo pak si teď dá koláč? Vy jste mi ale, proč jste vůbec nikde neuvedla, že žijete v pevném partnerském vztahu? Byla jsem skeptická pečovat sama v podstatě ještě o dítě ve vašem mladém věku. Ale rodiče by na vás byli pyšní, kdyby mohli vidět, jaké jste tu vytvořila skvělé, skvělé, opravdu skvělé podmínky. Ano, moc si rozumíme. Oh, ne, pane Millere, víc už ne, musím přece trochu dbát na figuru. Jestli si to někdo může lajsnout, pak vy, paní Zíbrtová. Ale my už jsme si přece tykali, ne, Ceky? Pravda. Tak. Teď mi ještě vy dvě hrdličky řekněte, jak dlouho spolu žijeme. Tedy... Skoro rok. Poznali jsme se přes internet. Napíšu si to, moment. A pak jsem zažádal o místo na její škole, abychom mohli trávit více času spolu. Viď? Tedy musím říct, paní Šnábl-Štetová, že jsem z vašeho partnera uchvácena. A navíc je to taky pedagog. Tady už nemám co namítat. Jackpot! Pro mě, za mě, ještě si někoho adoptujte. Ahoj, Izoldo. Ahoj. Asi za to budeš něco chtít. To pust z hlavy. Tak proč jsi to dělal? Prostě vím, jaký to je bejt sám. Díky. Ještě seš na Lami? Spíš na výpomocné učitele. Brzy půjdu pryč. Ty to víš. Ale kde to kurva je? Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. The bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. 'Cause you only need the light when it's burning low. It's
1900, 2000. Napade za to sklo. Na, na nový prs. Hosty! Au! Budeš mi scházet. Jižní Amerika je pasé, nemůžu pryč. Ale ne kvůli mě, viď? Už tolik let jsme kámoši, nefungovalo by to. Je to kvůli těm dětem tady. Nemají nikoho než mě. Nevěděla jsem, že jsou všichni sirotci. Teď vážně, jsou na mě děsně fixovaní. Jako kuřata, co mají před očima jenom prdel svý mámy a chodí furt jen za ní. Jedno kam. A ty seš ta prdel, jo? Jo, přesně. Prdel, co má srdce. Natoč mi pivo, jo? Čtu loupežníky a každý druhý slovo musím hledat. Je to anglicky. Ne, není. Nevíš, o čem to je? Takže, Moore a Spielberg, kdo myslíte, že z těch dvou má šanci vrátit se do normálního života? Karl, protože Spielberg už je plný zla. Napáchal strašně moc zla. A Karl podle mě nechce být zlý. Pane bože, je to tak, pane učitel? Na co ji potřebuješ? Budeš za štětku, když si ty minikozy ještě podepřeš. To je fuk. Já chci pušapku. Majke! Chůva je vážně dobrá role, komplexní. Pane učitel? A? Natřete mě? Hráblo ti? Řekni si, třeba Lauře. Kde to? Co? To byl ale fofr. Taky jsem hrála v Romeovi a Julii. Roli kněze. Na začátku mi to připadalo komické, protože to byla mužská role. Ale jednou se to pak opravdu... Pan učitel řekl, že mě máš namazat. Tak jo. Jo, tak já už půjdu, co? Můžeš klidně přidat. Na tebe se toho spotřebuje. Vyzkoušel jsem nový anabolika, takže... To je škodlivý, to jsi nevěděl. Jo, a proč? Dělám to pořád. Od 11. Lauro, pojď sem, jo? Hned. Bacháš nábl štetová. Danger je totiž můj. On je Romeo a já Julie. Drž se pěkně vzadu, jinak se tě srovnám. Danieli, jdeme si to zapáknout? Přines mi energeťák. Ne, Romeo. Už jsem ti řekla, že nejsem žádná dětka na jednu noc. Já ti to podám. No, tady to máš. Pozor, pozor. Další účastníci jsou Leibnizova škola a Goetheho všeobecná. Připravit na scénu, prosím. Mega šoufa. Umíš Gretin text, ne? No, snad jo, ale... Ale Julie! Jsem jíha! Pobléješ celý jeviště a já to chci vyhrát. Ty se jdi převlíct. Hrusnej dramaťák. Ale francouzáka mi nedáš. Francouzáka, jo. Pojď dolů, dáme relax. Když já mám domácí vězení. Ach jo. Hraje Julie, to se už nábaštetu ještě nestalo. Ty Hogo, je mrtvá? Proč ses pro boha předávkovala? Snad jí zbyla na rtech trocha koksu. Nesměj se. A pak i já chci zemřít! Romeo!
Já myslel, že jsi mrtvá. Ty jsi nedostal SMSku? Vůbec. Tak to mi došel kredit. Já jsem ti říkal, že máš mít paušál. Měla jsem tě poslechnout. Jo, to jsi měla. Nevěřila bych, jak dobře to zvládneš. Je to skoro rebelské. Druhé místo získal dramatický kroužek Gertovy všeobecné školy. Dobrý den, paní ředitelko. Dobrý. Dík, stačí, děkuju. Mladých věců se nezúčastňujeme už 4 roky. Co vybuchla ta sopka? Tak co to ještě máme? Například robota. Mm-hmm. Učitel, který pomocí kamery komunikuje s celou třídou. Zas nemáte domácí úkoly, když nevycválaný smradi? Texty jsou tady od pana učitele. Jo. A teď musíte vyzkoušet dřesinku, paní ředitelko. Tak, sedí. Vše vlastní výroba. Fajn, dík. Díky, Chantal, to stačí. Jo? Díky, díky, dost. Kouřový líčení, no paráda. Jo. Pane Millere, vyprší vám smlouva, víte to? Ano, jistě. Ale mám takový pocit, že téhle škole nejste zrovna na škodu. Přemýšlejte o tom. Mohla bych pak vyrazit paní Schnabelstetovou. Ne, žádný strach. Dříči se hodí vždycky. Chantal, sundej mi to, prosím tě. No, já nevím. Myslel jsem, že to bude jen jako krátkodobě. No, je to na vás. Děkuju, děti. Předvedli jste se. Dobře. Všechny ty vynálezy naložte do auta a pošleme je do soutěže. Naschle, pane učitel. Převlest, jo? Haló? Kde jsi? Říkal jsem, že máš přijít o půlnoci. Sorry, zaspala se. Tak si kup budík. Potřebuju tu díru do konce týdne zacpat. Kurva, musím jít učit. Z toho tvýho maskování se pomalu stává schýta, co? Možná tu dostanu místo. Zeky, přestaň blbnout. Pojď někam za ty tvý prachy. Dáme si koks, trochu zapaříme, no? Takovej už nejsem a nikdy bejt nechci. Pomoz mi, prosím tě. Co se to s tebou stalo, pro boha? Jestli se ta knihomolka domákne, že jsem bankovní lupič. Jsem v hajzlu. Nikam nejdu, nemám na to boty. Co to tady děláš? Zeky? Počkej moment, nech mě mluvit. To snad ne, to jsi vykopal ty? Jo, ale nebuď hysterický. Proč vykopáváš tunel? Nedal jsem svoji kořist, byla zakopaná pod tělocvičnu. Bože, ty jsi zločinec. Byl jsi ve vězení? Ty jsi utekl, co? Odseděl jsem si 13 měsíců, ale ty peníze už vůbec nechci. 13 měsíců? Tak sakra, počkej, prosím tě. Ne, ta je rychlá. Učitelem jsem šíleně rád. Jsi opravdu magor. Málem jsme vyhráli divadelní soutěž, možná zabudujem u mladých vědců. Jdi ode mě. Tak ty jsi jenom dělal, že mě máš rád. Jsem jen součást plánu. To bylo jen ze začátku. Chtěl jsem ti to říct, ale bál jsem se. A padej, nebo vážně zavolám policii.
it's time to let it go, go out and start again, but it's not that easy. But I've got high hopes. It takes me back to when we started. Vaše rodiče splácet věčnost. Paní Štáblštetová, na moment. Kvůli tělocvičně, že? To se už vysvětlilo, že jo? Tunel jsme kopali my, hledáme nacistický poklad. Co prosím? Je nám to upřímně líto a pan učitel Miller nás nachytal a chtěl volat našim rodičům. Ty se prohnu. Když se pan Miller vrátí? Ten se už nevrátí. Odpadnou zkoušky? Ne, závěrečné zkoušky budou. Dost a do třídy. Chantal, Danieli, zmizte. Převezměte to. Prosím, paní učitelko, řekněte mu, ať se zase vrátí. Ne. Obelhal mě, využil mě a ohrozil vaše budoucnost. Kvůli němu všichni propadnete, tak co na něm vidíte? On nám rozuměl. A krom toho je sladký. A Chantal. Test. Vaše poslední šance. Super, ale teď nás nestresujte. Co to děláte? Naše motivační obrázky. Co to má být? Důvod, proč se chceme zlepšit a taky lidi, co by na nás měli být pyšní. To nás naučil pan Miller. Taky jeden má. S plechovkou od piva, ne? Šuplík, pravej horní. Ti mám dát. Měla jsi to ve skřínce. Opustila byste laskavě mou třídu? Znám ho 15 let. Je to dobrý kluk. Jinak by si začal se mnou. Nemáš být ve třídě? Jo. Čau, děcka. Čau. Ty peníze jsem našel už dřív, ale chtěl jsem zůstat kvůli těm smradům a kvůli tobě. Přál jsem si začít se vším znovu. Na důkaz ti ty peníze dávám. Zaplať tělocvičnu, aby škola nepřišla na buben. Zbytek nech pro Lauru. Jednou bude chtít do ciziny nebo nový prsa nebo tak. Na těch penězích nelpí krev, tak se hned nenasírej. Obstarám si nový. Vážně si tě nezasloužím. Nenech si nic namluvit, tvůj Zeky. Zase něco vyloupí, když ho necháš ve štychu. Chce se změnit hlavně kvůli tobě. Fuck! Ha! Řekla jste fuck! Musíte strčit euro do tý přiblblý žáby. Teď bych to vlastně mohla obsat. Ne, to nesmí. Ne. No tak ne, co je to s váma? Trhni si, nejsem tu. Sakra, vypnul to. Teď to nesmím zvorat. Co to má být? To jsem vymodelovala v sanatoriu. Dárek. Můžu to dát do myčky? Štítíš se toho, nebo co? Ne, je to pěkný. To... Kdy se vrátíš do práce? Vystavili mi papír. Jdu do penze. Takže teď mám před sebou 3 měsíce delfíní terapie. Ingrid, a kdo tě to nahradí? Zbláznila ses, to nejde. Najdi si jinýho vola. Pusu na rozloučenou si. Odpustíme, že? Jo, stáhnul jsem ti všechny porna na FTPko. Rozstřídil. Anál, orál, vagina. Jerome! Jo. Zaměříš Millerův mobil? To nemůžu, ale má v autě toho robota a v něm je SIM karta. Paní Štáblštetová, snad máte závěrečnou písemku. Tohle je zvláštní situace, umějte se prosím třídit. Teď nemám čas debatovat. Jerome? Do třídy. No jo. No jo. Tich!
si vyzvedneme prachy. No a vem si to. Povedlo se to? Peníze už jsi měl, ale vím, že můžeš být víc než jenom zločinec. Co je to za kravinu? Tělocvična je rozkopaná, nemůžu se tam vrátit. Vzali to na sebe, milujou tě. A... já taky. Zeky? Jerome! Mohl bych to zkusit přes satelit, ale to trvá dva dny a zase po mně půjde kontrarozvědka. Ano, už jsou tady. Vem si masku. Tam za zmetka! Drž hubu, já to vyřídím. Co tady chcete? Budem dělat bouly dneska večer. Koupíte nám kořalku? Vy chcete alkohol? Chcem opít paní ředitelku, aby zase zpívala karaoke. To já přece nemůžu. Šnábelštětová zešílí. Vždyť je to rozlučka, pane učiteli, prosím. Udělejte jednou něco zakázaného. Hele, a co ty prachy? Jak co ty prachy? Nauč se paragrafy, vole. Podle paní ředitelky vás příští rok dostane. Vždycky máte nejhorší cíl. Uvidíme. Taky na nás budete střílet z paintballky. Jestli budete taky tak hrozný. Tak to je hustý. Stůj, červená. Ty jsi z nich opravdu něco udělal, promiň. Tvůj vzkaz jsem dostal pozdě. Utíkám před Poldama, ha? Bože, je to všechno moje vina. Padám pryč, tohle schovej nahoru, neotvírat. Bude lepší, když nebudeš nic vědět. Seky, neodcházej, mám tě ráda. Já tebe taky. Slíbíš mi, že na mě počkáš? Jak dlouho se budeš muset skrývat? 4-5 let. Tak jo. Chceš se mnou chodit? Ano, ne, možná. Já věděl, že se koukneš. Kretén! Ale ve škole tohle neříkáme, že? Jdi se převlíct. Dej mi 5 minut, jo? Myslím, že teď ti dám... pusu. Aliso, já se chci změnit. Kvůli tobě. Ne, už s tebou o tom nebudu diskutovat. Nemůžeš tu dál pracovat jako učitel. Měšťačko. Jaká pak měšťačka? Jak to, že jsem zase... Pane Millere, ke mně. Fuck. Myslíš, že něco tuší? Vysvětlete mi laskavě, co jste s tou třídou provedl. Všechno je moje vina. Aha. Nedržel jsem se učebního plánu. Kašlu na učební plán. Oficiálně jsem to neřekla. Tuhle práci dělám už 25 let. A ještě nikdy jsem nebrečila nad závěrečnou písemkou z němčiny. A tady tohleto nikdo nemá hůř než za 3. Kdyby jenom 2/3 desáté B postoupily na střední, tak se s getovkou dostaneme mezi prvních 10 měst. Chci přikletnout kafetérii, chci novou kopírku a konečně i ty chytrý tabule.
Už nikdy prsty od křídy. Dokončíte školní rok, že? Já nejsem učitel. Nestudoval jsem to a... nemám ani maturitu. Mohl bys si to dodělat večerně? No jistě. A budeme čekat 5 let, než to dokončí. A mezi tím místo mě přijde nějaký ujetej ekolog a udělá tu z toho integrovanou střední. Ne, to určitě ne. A to znamená? Kolegyně, vy jste takovej vševěd. Za kolik udělá maturitu? Tak... průměr 4? Vyšlo to dokonce o stupínek líp. Blahopřeji k maturitě v roce 2006. Výtvarku, tělák, to byste mohl, že? Ano. Ne? Tak o prázdninách začněte studovat, do té doby učte. Dostanete 2000, obelhal jste mě, což stojí 200 euro. Není to protizákonné? Správně. A víte vy, co je taky protizákonné? Že je dneska absolventák a pořád nejsem dost opilá na to, abych tam urvala jistého otce samoživitele. Ale promiňte, paní Šnábelštetová. Z kantorů dělají blbce neustále. Proč jim to občas nevrátit? Tak naschle. A domluveno. Opilí u baru. To není vtipné. Ostatní musí studovat a... Já jsem přirozený talent. Zítra ráno si projdeme učební plán. Předtím s nimi nebudeš vůbec nic... Šnábelštetová. Takže tak. Od teď mě klidně můžeš mořit, klidně mě nuť číst a budem šukat, dokud nás úřednická definitiva nerozdělí. Tak. Hele, učitel! Je pančelka! Cože? V té bouli je alkohol? No to snad ne! Elizabeth, konečně se podváš! Radek Hoppe, Irena Máchová, Vlasta Žehrová, Viktorie Taberiová, René Slováčková, Radek Kuchař, Michal Holán, Jolana Smičková, Rozita Herbanová, Ivana Korolová, Daniela Bartáková, Jakub Nemčok, Terezie Taberiová, Petr Deskusil, Jiří Krejčí, Regina Řandová, Václav Knop, Radka Stupková, Aneta Talpová, Ludvík Král a další. Produkce Evelina Vrbová, překlad Vítězslav Čížek, úprava Pavlína Vojtová, zvuk Roman Čadek, Martin Dílek, režie Alice Hurichová. Vyrobila LS Productions dubbing v roce 2014. Parker, nástup pro televizi. Pardon. Na každou hodinu po ruce dýčko.
Pardon. A žádný filmy pro děti. Tak jo, znova. Kdo chtěl být drogovým bosem? Zapomněla. Promiňte. Kdo se teď smál? Pardon. Nechce toho. Chantal Ackermannová? Tady, já! Co, tak jo, no. Každou chvíli se tu může objevit inspekce a rozdávat trestné body. Teď se běžte vysr. Tak jo, jdeme. Počkej. Ještě ne, ještě. Vrať se. Tak znova. Ještě počkej. Chantal. Co je? Brč potichu. Stop. Vyráběli si jmenovky a zmazali se, jasný. Teď si to ale byla ty. Ne. Jo, byla. Ne. Na mě to nebylo vidět. Zeptáš se mě znovu? Chtěla bys, jo? Na co se mám ptát? Dobrý. Lauro, musíš pořád nosit košile potákovi. Potákovi ne. Po jakým tákovi? Připadám si jako technická... Ona mě rozesmívá. Nechápu, co se ti na mě zdá k smíchu. Tak dost, jedem. Jo, tady máš scénář. Danieli, neskákej z bazénu na kraj. Teda z kraje bazénu. Stop! Nekonvenční. Opravdu velkou starost. Co je? Pokračuj. Vem si toho ptáka. Ne, to nejde. Jo, fakt ne. Nejde. Ne. Karo, není to dobrý. 15, nejlepší věk. To je penis. Hele, tak... Dost. Vem toho ptáka do pusy. Můžem to sejít ještě jednou? Děkuju. Ten chlap je zabiják. Spoděry. Podívej se. Pěkně těsný. Co to tu smrdí? Jo, a co teď? Potom řeknu, pojď dolů a drž pisk. Drž pisk? Jo, drž, ne? Romeo, ty smažko! Sorry. Drn. Stop, díky. Kdo to zase je? Sorry. Je tu Ronny? Ten spí. Furt je vožralej. Řekni, je furt vožralej. Je furt vožralej. Přízvuk. Furt vožralej, ne furt vožralej. Je Ronny. Je tu Ronny? Ještě spí. Je furt vožralej. Je tu Ronny. Spí, furt je vožralej. Ten důraz dej jinak. Potřebuješ narážku? Kde je Ne, to nepotřebuju, ten spí. Je furt vožralej. Dobrý, vidíš. Mít je tu napsané, já bych je roztrhl. To je kot složitý. Znovu? Ingrid? Jste blbý. Já vás slyším.
Ingrid! Já jsem... Pardon. Tomáš, vem si to. Zapomněl jsi stříknout. Aj. Takže ještě jednou, jedem. Prej jsem zapomněl stříknout. Pane Millere, kdyby jenom 10. Pane Millere, kdy... Kolik, že? Jo, ještě, ještě. Ještě, ještě. Já se zblázním. Cože? Napise, jo. Jasně, žádný problém. Ještě, ještě. Pardon. Teď to půjde, jedem. Ještě. Kruci, nic. Dobrý, všechno v pohodě, dobrý. V pohodě. To už je vážný. Protože já... Dívej se na mě. Se segrou jsme siroci, víš? Ha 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 ha!